Dnešní video, několik věcí, co mi vadí na obchodech. První věc, je to ta věc, že já třeba jdu do butiku, jdu si koupit tričko, mikinu, kalhoty třeba, nebo něco. To je malinkatý obchůdek, prostě fakt takhle malinkatý obchůdek to je. Pult, že můžete vidět na celý obchod, no vlastně vy vidíte na celý obchod, protože obchůdek je fakt malinkatý. A přijde tam baba, já jenom udělám krok přes ten jejich vchod, přes ten jejich prach, a prostě chápete. Rozhlednu se a baba hned. Chcete něco, vybral jste si něco, máte vybráno, jsem tam teď přišel. Řekl, ne, já se jenom kouknu. Jo, a kdybyste chtěl, tak to tu je, tam máme svetry. Říkal, jo, dobře, děkuju. Koukám se dál, tam čumím, za 3 minuty. Tak už jste si vybral, nebo chcete nějak pomoct? Jako uznávám, že ty prodavačky chcou prostě pomoct, jo, ale do pytle, snad nebudu chodit za tím člověkem co 3 minuty a říkat jim jako, co chcou. Takže to je první věc, vlezlé prodavačky nesnaším. Druhá věc je ta, že třeba jak oni můžou ty prodavačky soudit lidi, teda nebo podle vzhledu soudit lidi, že jsou jako bohatí nebo chudí, jako já to takhle můžu popsat. Můžu to takhle říct, protože co vám řeknu, co se mi stalo, tak to pochopíte, jo, co myslím. Takže druhá věc, přijdu do obchodu, říkám, jo, pěkné tričko, jsem se díval, kolik stojí, takové pěkné bílé, 750 stalo, a tak jsme na tu prodavačku. Dobrý, o, prosím vás, a, dobrý den, kam můžete, kolik stojí to bílé tričko, se mě podívám. Na to bys neměl. A věnuje se druhému, jo? Říkám, tak a do prdele, jako fakt. Stavu jsou normální tohle z toho. Tak řeknu, víte co? Tak nic. Kolikže stojí? A 750. Teda pak mi to řekl, vytáhu litr jsem měl, ona. A nebo víš co, tak teda já ti ho sundám, kup si ho a tak podobně. Jsem říkal, ne, jako za tak jak se se mnou baví, jako tak. Že mě tam ignoruje a jak uvidí ten liter, tak se s mnou baví, snaží se jako se mnou bavit, pomůže mi, sundá mi tričko, říkám, nejadu vedle za konkurenci. Šel jsem vedle tam fakt hodná paní, řekl jsem, kolik to stojí, zeptal jsem se ona, například oplácím 750, ale jako je to sice drahší, já vím, ale zase tady jde o tu kvalitu, ale jako ta cena je poněkud vyšší. Jsem říkal, dobře, já si skočím domů a řeknu, jako si mi na to dají, jsem mu tak zkoušel, jaké jsou ty prodavačky, jo. A fakt normálně pěkně se sem bavila a dalo se s ním úplně v klidu domluvit, ještě mi slíbila, že mi ho tam když tak nechá schovaný nebo tak. Jsem říkal, nechte, že já nemám tu jistotu, že přijdu nebo tak, tak já jsem byl na ně hodný a slušný. Tak všechno se domluvilo, takže další věc, takové dalo by se říct prosté prodavačky. Další věc, co mě vytočila, nebo vytáčí stále, v obchodě je normálně 10 pokladen třeba, jo. Například řeknu Tesco, nebo 10, tam je 27, plus minus 27 pokladen. Vždycky jede tak 5, tak maximálně 5 pokladen. Máte hrušku, tam jsou 3 pokladny, když se poštěstí, tak 4. Jedou 2 nebo 1. Jsem v Albertu, třeba, tam jsou 4-5 pokladen, počkej, 1, 2, 3, 4, 6 pokladen a automaticky jedou vždycky jenom 2. Max, když se fakt hodně moc musí poštěstí, tak jedou 3. A všechny jsou plné. Ať si můžou mít napsat na pokladnách, že třeba 5 lidí rovná se další otevřená pokladna. Tam stojí 7, tam 7, tam 8, neotevřu novou pokladnu, chlap tam třeba nadává a jako otevřete novou pokladnu, máte pouštět po 5-4 lidech už další pokladnu. Tak my nemáme lidi, oni nikdy nemají lidi normálně. Oni řeknou, jo, že jako všecko v pohodě, nové brigádníky nabírají a tak, protože strašně velikánský ohlas, všichni se tam na to hlásí, no to vidím, jako tam není člověk, co by vám poradil, tak stejně v Lidlu ani, tam taky 6-7 pokladen, otevřené jenom 2-3. Tam taky v Lidlu, není žádný člověk, taky se kochají, kolik tam mají lidi. Není tam žádný člověk, co by vám poradil. Já třeba chci, nevím, pomazánku pikantní, jo, pikantní sirová pomazánka v krabičce. Tam dobře, zeptám se. Ale já se nemůžu zeptat, já si připadám tak, jak kdyby byl někde v tu chvíli na poušti na Sáře a jako nikde nikdo z těch prodavaček. Maximálně jako když si to řekneme obrazně. Abyste si to představili. Vemte si poušť, tam 50 velbloudů, a.k.a. lidi, co nakupujou, ale žádný nějaký chlap, který by vám poradil, kde seš vůbec. Takže tak prostě žádná prodavačka, co by vám poradila s čímkoliv, co najít, něco doporučila nebo tak něco. Takže to je taky věc. Další věc, co mě abnormálně štve, to je čtvrtá věc. Mě štve, když třeba v obchodě napíšou nová velikánská akce od třeba 25. a 24. řeknu si dobré zítra. Nové trička, mikiny, tepláky, všecko za levnou cenu, dobré, řeknu si, OK, jdu tam v 10 ráno, otvírají v 7. Za 3 hodiny tam není ani jedna věc, vůbec, maximálně takové jedny malé tepláčky, jo. Řeknu, ale jako vy jste říkali, že tady je na letokupce, že prostě fest toho bude.
Ne, nemají všechno vykoupeno, říkám, to vám tak věřím. A i s prodavačkou jsem se tam malem už tak pohádal, že jako oni řeknou, tam bude strašně moc věcí, přijdu tam, tam nic není, oni fakt jenom takhle asi nalakávají ty lidi na takové luxusní zboží. A když tam přijdu, tak tam nic není, nejo, od každého tak pět věcí. Ty se hned přece jenom vezmou, že jo, když jsou takový lidi, co čekají ještě před otvíračkou, aby to všechno vykoupili. Tak ale když už tam ta rodina je, tak si koupí něco jiného. Takže i to mě vytáčí taky. Další věc, pata, to jsou sekuritáci a tak stejně i v jednom obchodě u nás, takový malinkatý obchod to je. A normálně tam je prostě kluk nebo chlap, dobrý chlap, ale on tam pracuje už takových 5-6 roků. On chodí, on si vytipuje jednu osobu. Prostě vstoupím do toho obchodu třeba a sedí a čumí. Vstane, furt čumí za mnou, jdu, furt ta jde za mnou a čumí na mě. Se ho tak podívám. A já už si s nima hraju na schová, no mě to s těma nebaví, já se prostě jenom otočím na něho, jdu za regál a rychle jdu zpátky a on se mě tak podívá, rychle a říkám, hledáte mě? On, ne, já měl něco úpravu tady. Říkám, jo, vždycky prodavačky i prodavači, to je nejlepší způsob, jakože dát najevo, že nesledujete žádného člověka, i když jako tam mě, třeba já, dělám se sílama něco a on s mýkama, posunu se na žvíky, on s tyčinkama, margotkama třeba, říkám, dobré, jdu pro bramburky, tyčinky tam rovná, říkám, já vám tu dělám nějaký bordel nebo tak něco, že jako na cokoliv maknu, tak vy to nějak jako uklízíte, on, ne, tak asi náhoda, říkám, dobře, tak já jdu k toaleťákům, budete tam rovnat kapesníky, říkám, ne, jdu k toaleťákům, co myslíte, za chvilku přijde rovnat jary, otočím se, on tam za mnou, čistící prostředky, říkám, a dost. No mé už lidi si, kolik lidí se na něho stěžoval, že jako není normální ten chlap, že jako fakt za všema chodí. A jako já už z toho mám fakt jako srandu, já jenom jdu, uhnu, zaběhnu za jiný regál, on prostě tak tam za mnou chodí. Já vám někdy natočím fakt video, co jdu, a třeba prostě fakt mu třeba zamažu obličeje, aby neměl keci, kdyby to našel. A fakt prostě jdu, tak schovám se, a to bude sranda, fakt jako uvidíte, že i takový lidi jsou. A nebo taky sekuritáci, já jsem to prostě, když jsem dřív jsem neměl prostě telefon, hej, počkejte, já jenom trošku odbočím, jako nezlobte se. Toto vypadá jak to. Ne, jo, jde to zlomit. Jak máte takhle? A to vypadá jak ten. Luk. No nic, dobré, odbočil jsem, já se omluvám, ale prostě mě to nedalo, já jsem prostě to on z toho musel říct. Ne, a taktéž i sekuritáci mě abnormálně vytačí, protože oni taky jdou, šumí se. A oni na kohokoliv vlastně můžou jen tak zkontrolovat, že jako náhodná kontrola. Ale fakt, i když jsou v civilu, tak oni jsou tak trapní, ti sekuritáci. Oni jdou, za mnou třeba, jo, nebo i za někým jiným. Říkám, tak to je jasný sekuriták v civilu. Plný vozík toaletních papírů, Zeva, Linteo, jedou a čumí na mě. Říkám, dobré, jdu zpátky a on s tím vozíkem. No takhle fakt udělal tak čtyřikrát a takhle se mě čuměl. Říkám, tak vy jste sekuriták jak vyšitej. Říkám, ne, já hledám manželku, říkám, a ty vole, dost s těma lidma. Proč? Oni nabírají takhle trapné a průhledné sekuritáky či prodavače, kteří dělají jako, že vás nehlídají a prostě vás hlídají. To jako fakt bije do očí, takže to je další věc, co mi vadí. Další věc, to už je pátá nebo šestá, to je jedno. Další věc teda, znudění prodavači. I prodavačky, například sedí u pokladny. Píp. Píp. Rohlík. Píp. Kolik máte housek? Ne, tam někdo něco čumí. Kolik máte housek? Řekl, 10? Neumíte počítat? Ona, tak řeknete, ne, 10. A i kdyby ten člověk tam měl 12, tak vás to prostě nespočítá, jo, takže takhle. Ale fakt, že oni, 25. Kuju, lístek, dobrý, píp. Jindy byly ty prodavačky lepší. Jindy například tam prostě měli, si to museli sepsat, cukr 20, potrhnout toto, 40, 50, 10, 19, 90, 25, 50, 9, 90, potrhnout se číst, vzít si prachy, že jo, vydat zpátky podle toho lístku, vy jste si to třeba zkontrolovali, pokud jste nevěřili, anebo abyste měli tu jistotu, že ano, tak prostě tak to udělali, prostě dobrý, anebo jindy byla už trošku větší vymoženost, že vzali 20, enter, 40, enter. 1590 enter, prostě logicky, nebo prostě kalkulačky ve velkém, ne, prostě velké kalkulačky, jo. A prostě normálně takhle. A kdo chtěl jste, tak vám to normálně sepsá, nebo už vám to i tisklo, a nevím teďkom přesně, a už vám to i tisklo třeba, jo. A teďkom, a jako usmívali se, rádi byli za každý prodaný produkt, a teďkom, pip,
nákupy, jako by byly ty nákupy samozřejmostí. Jako já si myslím, že nějaké ty obchodní řetězce by si měly dávat bacha na to, jaké tam vedou prodavačky a jakým tónem a s jakou náladou se baví a prostě jak se vyjadřují a jak se tváří ty prodavačky. To, že takhle jednoduše můžou přijít o zákazníky, si řeknou třeba, tak já třeba do Kauflandu, tam se usmívají, nebo jako tam jsou hodnější, nebo tak něco tam jako poradí se vším a v Lidlu ne, tam. A nic vám neřeknou. Jako jste si možná řekl, že jsem se sekl a fakt, tam, pip, pip, počkaj, ukážou, tam máte 25, ta 25. A jdou dál. Já prostě nepochopím tohle, z toho mě to fakt už začíná štvát i za ty druhé lidi. Jako mě to už začíná mrzet jako tak, že jako kam to ten svět jde. A prostě celkově, to je na nic to je. Možná uslyšíte letadlo, což mě mrzí, ale prostě kdybyste jeli takhle, takový 20 km tam, ať tak tam je letiště, jo, 20-30 km tam je letiště. Takže tady občas proletí, jo. Si budu muset přetočit nějaké video na takové 3 dny, bo to bude den na to, to bude normálně, abnormální kraval. Jsem si říkal, že bych vám to tam natočil, jenom že to je takový průser, že já bych na to potřeboval fakt přímo nějakou luxusní kameru, anebo nějakou s přídavným mikrofonem, protože to, co by mi vzalo ten mikrofon, tak to by bylo a nebo stíhačka, taky kráva, kdyby někdo chroktal, anebo by mi celkově ten telefon asi bouchnul, jako nebo, jako logicky budeme se bavit normálně jako lidi, ale prostě by měl problém to zaznamenat, jo, takže je to takový problém. No nic lidi, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud se mnou souhlasíte s mými názorama, co mi vadí na obchodě, tak dejte like, po případě koment, a kdybych náhodou něco neřekl, tak přidejte taky váš další názor, co vám vadí navíc. Mějte se hezky a ahoj, zdraví vás Dan.